dětského domova Dolní Počernice. Přijelo s náma 17 dětí a těšíme se, jak si to tady hezky užijeme. Ahoj, já jsem Kristýna. Roman. Julča. Karel. Šárka. Ota. Anička. Denis. Ruda. Marča. Ludvík. Míša. Šimon. Zuzka. Lukáš. Anička. Honza. Večer bude zábava. Barton Chill založil Jake Barton v roce 95 v Americe. Myšlenka byla jakoby celku jednoduchá. Dát prostor dětem, který vlastně jakoby nemají možnost se dostat nahoře a mít zážitek v podobě snowboardingu. Mnoho let to fungovalo pouze v Americe a teďka nově je to Evropa. Už vlastně třetí rok, stejně jako u nás, tady v Čechách na Monínci, je to Rakousko, Francie a další země. Děti učíme úplným základům od jízdy na vleku, brzdění, zatáčení tak, aby byli připraveni na větší sjezdovky. Je to nejlepší. Den číslo 2. Máme za sebou večírek plný soutěží, snowboardových videí a hlavně hodně srandy. Děcka jsou odpočatý, takže dneska jsme ready na to posunout snowboarding o něco vejš a dál. Jezdíme na lepší sjezdovce, delší sjezdovce na jiném vleku. Užijeme si ještě o to víc srandy a hlavně nás to bude bavit a zlepšíme se, co nejvíc to půjde. Nejlepší! Na to, že jsme tady byli dva dny, jsem si to pořádně užila a naučila jsem se dobře snowboardovat. Asi přestávám jezdit na lyžích a začínám napakně. Já bych chtěla poděkovat Barton za to, že nám dal tak super bundy. Zůstal bych tady klidně ještě na týden. Musím teda zatleskat.